Co tam máš, Xaviere? Hele, nevím, ale je to obrovský. Kdyby si toho přines pytel, dostal by si 100 litrů. 100 litrů. Prdele. Slyšel jsi to? Kopej. Co to je? Nevím, ale kopej dál. Vypadni odsadu, to je moje místo! Ale stejně všechno vím. Ale já musím makat. No to počkej, zbal si ten krám a vypadni. Ne, tak já jenom dokoukám, co najde, vole, do piva jdu.